Systém dávek pomoci se od ledna 2025 výrazně změní. A my se podíváme na to, co nás čeká. Od 1. ledna příštího roku zaniknou hned 4 dávky. Zanikne příspěvek na bydlení, přídavek na dítě, to jsou dávky státní sociální podpory, a potom zanikne ještě příspěvek na živobytí a doplatek na bydlení. To jsou zase dávky pomoci v hmotné nouzi. Místo těchto 4 dávek bude takzvaná superdávka. Pan ministr Jurečka ji představil a slibuje si od toho, že se sníží administrativa a i zátěž pro žadatele, takže místo 4 dávek nebo 2 nebo 3, jak to bylo dřív, budete žádat jenom 1 dávku. Zároveň chce pan ministr zpřísnit podmínky, za jakých tu dávku můžete získat. V současné době je stav takový, že když bydlíte v bytě, máte vysoký nájem, tak můžete žádat o příspěvek na bydlení. Zároveň, když máte děti, máte nízké příjmy, žádáte i o přídavek na dítě. V podstatě ale pro tyto 2 dávky dokládáte úplně stejné údaje, ale žádáte 2x. Takže já si myslím, že v tomhletom směru je sloučení dávek do té jedné krok správným směrem. Otázka je, jak to bude fungovat v praxi. Znamená to totiž, že třeba taková hmotná nouze, jak ji známe, ta vlastně zaniká. Hmotnou nouzi tvořil příspěvek na živobytí, doplatek na bydlení a mimořádná okamžitá pomoc. Ta asi zůstane. Ale ty ostatní 2 dávky nebudou, všechno bude v té super dávce. Když budete žádat o tuto super dávku, tak vás bude stát více testovat. Musíte projít majetkovým testem a musíte prokázat, že se dostatečně snažíte svůj stav sami změnit. To znamená, že pracujete. Dávku bude dostávat ten, kdo má trvalé zaměstnání nebo kdo je hlášen na úřadu práce. Samozřejmě se bere v potaz i s rodiči na mateřské dovolené, nebo s lidmi, kteří jsou postižení nebo mají jiné problémy. A teď se detailně podíváme na to, co bude majetkový test zkoumat. Při majetkovém testu budete dokládat třeba, kolik máte nemovitostí. Když máte 1 nemovitost určenou k trvalému bydlení a 1 další nemovitost k přiměřenému bydlení nebo rekreaci, tak je to v pořádku. Dále, když máte 1 motorové vozidlo v počtu na 1 dospělou osobu v domácnosti, tak je to v pořádku. Takže když máte 1 byt ve vlastnictví, který splácíte třeba hypotékou nebo ani nesplácíte, tak je to v pořádku. Kdybyste měli ale už 2. byt, tak už tu dávku nedostanete. To samé, kdybyste měli více aut. Je to docela logické, protože ministerstvo nechce vyplácet dávky někomu, kdo má našetřeno nebo kdo má nějaký majetek, ze kterého může žít. V současné úpravě to je tak, že když žádáte o příspěvek na bydlení, tak dokládáte své příjmy a náklady na bydlení. Nedokládá se tam ten majetkový test, takže vy můžete mít, kolik chcete bytů, to nedokládáte a tu dávku dostanete. Ale v podstatě byste mohli žít třeba z prodeje 1 bytu nebo 1 auta. Stát bude také zkoumat, kolik peněz máte na běžných účtech. Když jeden člověk, to znamená jednočlenná domácnost, bude mít 200 000 Kč na účtu, tak je to v pořádku. Dvoučlenná domácnost 250 000 Kč, tříčlenná 300 000 Kč, čtyřčlenná 350 000 Kč, pěti a vícečlenná domácnost 400 000 Kč. Když budete mít tyto peníze na běžném účtu, nic se neděje, dávku dostanete. Do majetkového testu se nebudou počítat další finanční produkty. Třeba když budete mít k tomu ještě stavební spoření, důchodové spoření nebo dlouhodobý investiční produkt, nebo pojištění dlouhodobé péče nebo životní pojištění, tak to se do toho nepočítá. Takže je to pořád poměrně benevolentní. Jednotná dávka se bude skládat ze 4 komponent,
které určí její výši. Ty komponenty jsou bydlení, dítě, živobytí a pracovní bonus. Úřad práce nově bude zkoumat tyto čtyři komponenty a podle toho vám vypočítá, kolik dostanete. Komponenta dítě se má započítávat v dávce rodinám s příjmem do čtyřnásobku životního minima. Její výše se bude odvíjet od výše příjmu domácnosti a počtu nezaopatřených dětí. Pro rodiny s příjmy do 1,43 násobku životního minima bude činit 500 korun na každé dítě. Částka pro rodiny s příjmy ve výši 1,43 až trojnásobku životního minima má být 1000 korun na každé dítě. Částka pro rodiny s příjmy ve výši 3 až 4 násobku životního minima bude individuální. Komponenta bydlení. Předpokladem pro nárok na tuto komponentu je platný právní titul k bytu nebo k nebytovému prostoru. Započítá se v případě, že náklady na bydlení překročí část rozhodného příjmu a tato část nebude vyšší než uznané náklady na bydlení. Tedy podobně jako v současnosti příspěvek na bydlení. U nájemného pokryje výše komponenty maximálně výši nájemného normativu. Ten se stanoví podle počtu osob a podle velikosti obcí. Návrh počítá se stávajícím tříděním. Praha a Brno, obce nad 70 000 obyvatel a obce do 70 000 obyvatel. Nájemní normativ se má podle návrhu stanovit ve výši 5. decilu hodnot nájemného příjemců dávek za období leden až srpen předcházejícího roku s připočtením průměrné částky nákladů za služby poskytované s užíváním bytu podle dat Českého statistického úřadu. Vlastníkům domů a družstevníkům a lidem bydlícím na základě věcného břemena bude vyměřen vlastnický paušál ve výši 30% mediánového nájmu. Domácnosti s příjmem 1,43 násobku životního minima a vyšší dostanou navíc energetický paušál. To je novinka, která pokryje náklady na energie. V jednočlenné domácnosti bude 2500 korun a s počtem osob se bude zvyšovat vždycky o 500 až na maximálně 4500 korun pro 5 a vícečlennou rodinu. Domácnosti s příjmem do 1,43 násobku životního minima dávka zaplatí skutečné uhrazené náklady na energie. Maximálně ale do 1,2 násobku výše energetického paušálu. Ministerstvo k tomu uvádí, že energetický paušál umožňuje u převážné části příjemců nedokládat uhrazené náklady a automatizovat proces administrace. Má se to tady pravděpodobně zjednodušit. Komponenta pracovní bonus. Komponenta pracovní bonus má podpořit lidi, kteří pracují, nebo lidi, kteří jsou vedeni na úřadu práce jako uchazeči o zaměstnání. Má tedy podpořit i aktivní žadatele o dávku. Její výše bude závislá na výši příjmu z práce. Pro domácnosti s příjmem do 1,5 násobku životního minima bude činit 40% celkových příjmů z pracovní aktivity. Od této výše příjmu je částka postupně redukována 40% tempem. V návrhu ministerstva se píše toto. V případě, že domácnost z objektivních důvodů nemůže pracovat, takže na tuto komponentu nedosáhne, poskytne se jí vyšší ochrana, a to například zvýšenou částkou komponenty dítě či komponenty bydlení, kdy bude normativní nájem stanoven na úrovni 75% a vyšší sazbou energetického paušálu. Komponenta živobytí. Tato komponenta bude náležet rodinám s příjmy do 1,43 násobku životního minima. Jedná se o domácnosti s natolik nízkými příjmy, že nestačí ani k pokrytí základních životních potřeb. Její výše se bude rovnat částce, o kterou převyšuje částka na životní potřeby rodiny její příjem, od kterého se odečte 30% na bydlení. Částka na životní potřeby činí součet částek na životní potřeby jednotlivých osob v rodině. Osobní částka na životní potřeby bude ve výši existenčního minima s výjimkou nezaopatřeného dítěte, příjemce invalidního důchodu ve stupni třetím a osoby starší 68 let, kde činí výši životního minima. Přechod na tuto novou superdávku bude trvat několik měsíců a dotkne se asi milionu lidí.
Líbí se mi, že ta dávka zjednodušuje práci žadatelům. Nemusíte žádat na 4 místech, nebo na 2, jedno bylo státní sociální podpora, 1 hmotná nouze. Nemusíte dávat tolik formulářů. Všechno bude hezky na jednom místě, bude to v jedné dávce. To je určitě super. Co se mi nelíbí, je ta komplikovanost. Ty výpočty jsou hrozně komplikovaný, takže vy v podstatě dopředu si nebudete jisti, na co máte nárok. To vám vlastně řekne až ten úřad. Oni se určitě objeví nějaké internetové kalkulačky, kde to všechno zadáte, tak něčemu dojdete, zhruba budete vědět, co asi dostanete. Ale jestli to bude opravdu spolehlivé, to se mi podle těch výpočtů moc nezdá, protože tam přibyly další různé položky. Ministerstvo slibuje, že by se to lidí nemělo dotknout, že by v podstatě měli dostávat stejné dávky jako teďka, pokud na ně mají nárok. Co je podstatná změna, to je ten majetkový test, který bude testovat každého žadatele a když někdo má naspořeno, má nějaké vyšší peníze nebo vlastní nějaký majetek, který může prodat a má žít z toho, tak stát po něm bude chtít, aby žil z toho a ne, aby čerpal dávky. Spíš si myslím, že stát by se měl snažit o to, aby bylo levnější bydlení, aby byly levnější ceny potravin a pak by nemusel dávat peníze na dávky a nemusel by dělat takto složitý systém kontroly. To je jenom taková moje úvaha. A co se týče této superdávky, s tím nic neuděláme. Superdávka přichází a my se na ty změny musíme připravit a budu doufat, že všechno bude probíhat v pořádku a že každý, kdo ty peníze bude potřebovat, tak tu svoji dávku, tu svoji superdávku dostane v dostatečné míře. Mějte se krásně.